Na frekvenci 90,7 FM v Praze a 99,4 FM v Brně posloucháte rádio Etno. A jak možná víte, 5. dubna se v Anděl Music Club bude konat 4. etnobal rádia Etno a jednou z vystupujících skupin bude Létající koberec a já nyní ve studiu vítám Jakuba Žaluda. Ahoj. Ahoj. Mohl bys nám prosím něco říct o vaší skupině? Takže, jak už bylo řečeno, jmenujeme se Létající koberec, hrajeme zhruba 20 let, ale za tu dobu se samozřejmě... Takže žádný zelenáči. Žádný zelenáči, ale za tu dobu se tam spoustu lidí vyměnilo. Dva lidi tam vlastně jsou akorát od začátku, je to Petr Piňos a Michal Haman. A my ostatní už jsme tam ale taky docela dost dlouhou dobu. No a teďka to, co hrajeme... Těžko se to jakoby nazývá, jaký je to vlastně styl. My jsme tomu dřív říkali Ethno World Music Trance Breakbeat. No, ale to je takový hodně jako dlouhý a složitý název. Nevím, jestli si dokážou lidi představit, co to vlastně znamená. Teďka tomu říkáme spíš Acoustic Electro World Beat, což už trošku jakoby připomíná to, co teďka děláme. To znamená, že jsou tam etnické nástroje, jsou tam elektronické zvuky, jsou tam alikvotní zpěvy, didgeridů a všechno to. Inspirujeme se různýma etno, takovýma základníma směrama a všechno tak jako slejváme do takové moderní podoby taneční. Takže myslím, že žánrově určitě se hodíte na tento festival. A 100%. Myslím, že lepší než vaši hudbu popsat by bylo lepší něco si pustit, určitě. Když si přinesl nějaké skladby sebou. Takže třeba bych navrhnul jednu takovou písničku, která je vlastně studiová, která úplně teďka neodpovídá tomu stylu, který hrajeme, ale aspoň to trošku jako přibližuje. Je tam ještě zpěvačka, která už dneska s náma nespívá a je to taková jako klidnější skladbička. Uh-huh. A skladba se jmenuje? Deja Vu. Je ne sais pas où quoi dire.
Dohrála nám skladba Deja Vu od skupiny Létající koberec. A... Jsi to řekl tak hezky francouzsky, že jo? Tak, snažil jsem se, abych to neskomolil. A my si povídáme s Jakubem z této skupiny, která bude vystupovat na 4. Etnobále Rádia Etno. Jakube, mohl by se říct současné složení vaší skupiny? Tak teďka nás hraje 6 dohromady, samý chlápci. A jak už jsem říkal, Petr Piňos, Michal Haman jsou zakládající členové. Dále tam hraje Tonda Hlávka, Ivo Charitonov a ještě Ondra Hlávka a já. A teďka já, Jakub Žalud teda, abych tohle. A my tam vlastně hlavně používáme ty etnické bubny. Většina z nich jsou africký, ale dále taky používáme třeba darabuku a indiánský buben. A používáme je třeba někdy i ne úplně tím způsobem, jakým se to právě v těch daných jako lokalitách etnických jako dělá. Takže to různě mícháme, ty styly absolutně dohromady a jde hlavně o tu energii toho rytmu. A do toho je hodně elektronických zvuků, různých samplů, jak už jsem říkal, alikvotní zpěvy, didgeridů, brumle a všechno se to míchá do takového jednoho velkého rytmického, energetického toku, který má nějaký melodické linky a jsou tam nějaké zpěvy a tak. Já už jsem teď zvědavej, jak budete znít naživo. Já myslím, že to bude velký nářez a všechny srdečně zvou na Etnobál a moc se na to těšíme, protože jak jsme slyšeli, tam budou i jiný úžasný kapely, určitě to připomeneš. Určitě, já se taky těším na vás a ještě jsem se chtěl zeptat nějaký kontakt na vás, pokud by si někdo o vás chtěl dozvědět víc. Jasně, tak máme www.letajícíkoberec.cz a jinak teďka bychom si myslím mohli pustit zase nějakou skladbu. Určitě, určitě. Je to ze živého koncertu, je to z Fabio Festu a pustíme si vlastně takovou jako druhou část, protože tam se nám ty skladby občas protáhly až na 9 minut, tak jsme vybrali takovou jakoby druhou půlku z toho. Jasný. A skladba se jmenuje? Skladba se nemenuje a to jsme tam prostě... Jo, to, když už jsme u toho, tak my občas třeba děláme nějaký skladby, že vlastně máme tam třeba nějaký téma připravený trošku a víme, o čem to bude malinko, ale je to víceméně improvizace. Ale nejsou to všechny improvizované skladby, ale některý z nich jsou, takže v podstatě se rozvinou podle energie daný na tom místě. Tak to je super, takže my si teď pustíme ochutnávku a určitě vřele doporučuji poslechnout skupinu naživo 5. dubna na 4. Etnobále Rádia Etno. Děkuji, Jakube. Takže díky moc, těšíme se. Já ahoj. Tež.
Díky.